Pitbull Keša a pánská jízda teda končí, protože si jdeme předat, my jsme tady počkali na... Na Honzu Zelenku, Dík. Čau, čau. Na zdáreček, páreček. Zdáreček, páreček. A ještě ty říkáš něco s nějakou kukakoličkou, Čauko, nebo... kakauko. Kakauko. Já umím být jako ty, vlastně jako do toho mikrofonu. Mám to udělat? No, zkus. Zdáreček, páreček. Tak, já jsem si dneska připravil pro vás. Dobré je, dobré. Speciální téma. No, ano. A jaký? A Honzo, dneska máme jaký téma? A budou Vánoce, příští týden někdy, mám pocit. To je pravda. V úterý, no a já jsem si připravil úžasný téma, protože všichni chtějí být hubený, chtějí být krásný. Tak no. Jak si udělat vánoční den, prostě ten štědrý večer, dietně, abychom vypadali hubeně a šik jako já. Takže prostě... No. A ty jsi možná až moc hubený, Honziku. 55 kilo? No to je strašný. Není vůbec. Kolik měříš? 190. Tak si to představte. 190 teda neměří. Nosím XS-ko. Snape z Pána prstenů. Je dobrý. Trošku, no. To je kdo? To je čaroděj. Neznám. Hele Honzo, jaký máš ohlasy na vysílání na tebe? A tak mě mají lidi rádi, takže jako... Podle mě kecáš trošku. Můžou zavolat. Mě mají lidi rádi. Dáme takový test, Ondro, dáme, ještě. Dáme. Tak řekni číslo. Tak 272 739 962 můžete zavolat Honzovi Zelenkovi. A já si s ním rád pokecám. Něco mu říct? Něco od srdce, říct mu opravdu, co si o něm myslíte. Co si o něm myslíte? 272 739 962. To by mi zvedlo náladu. Honza Zelenka je jenom váš. Udělejte to, jinak já jdu za dveře a jdu volat, Honzo. Zkus si nějak naprovokovat. Řekni něco jenom kontroverzního. Jenom dom, já tě pomněm. Aj. Radio Spin, kdo tam? Haló. Tam nikdo není. Slyšíme se? Nikdo. No dobře, no. Škoda. Oni se tě bojí možná, hele. Já nejsem tak hrozný. No podle mě jo. No, nejsem. Znova no, někdo. Tak. Radio Spin? Nazdar. Kdo volá? A já, František. Nazdar. Františku, čau. Ahoj. Hele, ty voláš kvůli tomu, aby si Honzovi řekl, co si o něm myslíš? Přesně tak. Tak pojď, hele. Hele, poslouchá Honza, pojď do toho. Poslouchám. Honzo, Zelenko. Posloucháš mě? Poslouchám. Ty jsi buzeran. Děkuju. Děkuju, bez tebe bych to nevěděl. Buzeran. Doteďka jsem žil v domnění, že jsem hetero. Vypadni z toho rádia, ty buzerante. Dobrý, tak máme to. Dobře, Františku, a teďka Františku a něco pozitivního. Že ty jsi tam buzeraní. Františku, teďka dej něco lásky plný obětí. Františe... Vypadni z města, ty buzerante, vypadni z města. Františka, stáhneme, Františku, loučíme hele, se. Tak jo, takže Kamile, čau. Jo? Kamil Bartošek, ahoj. Jaj, no, asi víme, kdo chudáček. Asi víme, kdo byl volající. Hele, takže vesměs jsou na tebe ty názory kladný. Ano. Já teda jsem slyšel i negativní, musím říct. Vážně? Jo. Já jsem z puritánské rodiny a třeba my máme... Hele, jsi na blacklistu. Někdo? Volá ještě někdo. Pojďme. No. Haló, Radio Spin? Jakub Lukáš. Jakube, pojď. Jestli můžu mít taky nějaký ohlas? Ano, no, ale zkus to jakoby slušnějc, víš? Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli je to záležitost, kdy přehráváš. A nebo je to tvůj naprosto normální vizáž? Tak určitě nějakým způsobem musím jakoby vypadat i trošku jako jinak, než jenom v reálu, protože to jsem taková šedá myška. Takže samozřejmě je to i trošičku jakoby přehraný, to určitě, ale jsem, kdo jsem a jsem na to hrdej. Ale já doplním, není to moc přehraný, Honzo, my tě známe a není to o tolik z reálu. Jo, prostě jenom některé věci prostě důležitý zmínit víc než jenom. Mně občas totiž připadá, jak když občas mi připadá, sorry, ještě zvedám tady dítě. Jasně. Bacha, ti nespadne, no. Jo, budu se snažit. Občas mi připadá, jak když přehráváš, jako teď právě nevěděl jsem, jestli přehráváš i to, když ty svojí, že mi to připadá trošku, jak když jsi natvrdlý, jenom něco takovýhleho. Ale to já prostě jsem občas. Realita, já jsem jakoby přirozeně blondýna, takže jako... Aha, no. Tak já jsem chtěl právě, jestli to je normální, nebo to máš v rámci rádia. No, já mám pocit, že já jsem normální. Aha, jo. Dobrý, tak ale děkuju. Děkujeme za dotaz. Hele, hezký Vánoce a díky. Taky. Paca pusu. Čau. Dobrý, no tak jsi to slyšel, Honzo. Já jsem nadšený. Dáme ještě jednoho volajícího, nebo ne? Jo, klidně moc. Fakt, jo. Ještě zatím to docela šlo, víš? Do třetice všeho dobrýho. Do trojky všeho dobrýho. Ahoj a slušně, pojď
pojď tam slušně. Jo, čau, čau, Ondro. Čau. Ahoj. Ondro, čau, pojď. Hele, se no, tak taky mi to přijde teda takový jako občas až moc, no. To já vím, to bohužel, já neumím být jiný, než jaký jsem. A zkus říct teďka, Ondro, ty jsi můj jmenovec, měli jsme svátek, no. 2 týdny dozadu, a zkus říct něco, co tě třeba baví, jakoby, jakože, víš? Já, no když bych to řekl blbě, tak mě baví skoro všechno ostatní, jo. Joj. Ale ne, já si nemyslím, já si myslím, že to je jako super, jako aspoň vědět, jak jako na tom jsem a jak mě mají lidi rádi a co si o mě myslej a tak. No určitě, taková ta sebereflexe. Tak jo. Ondro, děkujeme ti. Děkuju, krásný Vánoce. Honzovi píše mínus, Ondrovi děkujem. Děkuju. Hele, tak jo. Honziku. Hele, ono, pojďme si na rovinu říct, že blbá blondýna Iva Pazderková taky ve skutečnosti je chytrá holka. Je to taky určitě trošku pozička od tebe, musíš to přehrávat. Myslím, že i sám to chceš a lidi to hlavně, chci zdá to. Se mi, trošku chtějí po tobě. No, chtěj to po mně, no. No jo. No jo. Bohužel. Mondie, Honziku, užij si to tady, majte. Děkuju. Čau, Radio Spin.